Zdravím vás u dnešního videa a dneska tady máme mých top 5 hororů, které určitě nejspíš neznáš. A než se vrhneme na video, tak mi tady nech odběr, like a video sdílej. A můžeme jít na to. Na pátém místě se Na čtvrté místo se umístil film Ve vysoké trávě. A film je o sourozencích Kalu a Becky, kteří jsou na cestě za novými rodiči nenarozeného dítěte Becky. Po cestě si udělají malou přestávku u podivného pole s vysokou trávou, kde uslyší dětský hlas volající o pomoc. Vydají se do podivného pole, najít chlapce, ale netuší, že to byla past do bludiště, ze kterého není úniku. A čeká tam na ně zvláštní věc, která nepochází z této planety. A jestli se dostanou z pole ven, se dozvíš ve filmu Ve vysoké trávě. Becky? Travis? Who are you? What's going on? Na třetím místě se umístil film Farma z roku 2018. Film je o mladém páru, kteří se vydal na dlouhou cestu, kde se po cestě zastaví v hotelu na přespání. A když usnou přímo v hotelu, tak jsou uneseni a probudí se zavřeni v kleci na podivné farmě, která není určená na chov zvěře, ale na chov lidí pro lidské maso a mléko, které je dovážené do známého bystra. A upozorňuji jenom, že tento film není vhodný pro slabší povahy. Film je o mladém manželském páru, kteří si koupí první vysněný dům v domnění, že našli dokonalý domov. Ale zanedlouho zjistí, že v domě nejsou sami, jelikož jim muž, od kterého dům koupili, narušoval život. Co má muž ale v plánu, se dozvíš ve filmu Narušitel. Hard say goodbye. I keep hearing this creaking sound. Manny, it's an old house. You just bought the Peckhouse, right? Yeah. Charlie's quite a guy. Just don't look too close under the mask. His wife died in that house. Mrs. Charlie took Mr. Charlie's shotgun in her mouth. At least that's how Charlie explained it. Hey! Stop drilling holes in my house! The man acts like the house still belongs to him. Honey, he's lonely. Na první místo jsem zařadil film Zhoubné zlo z roku 2021. Film je o ženě, která začne mít vize hrozných vražd, za které nejspíš nemůže člověk. A po čase se stane i jejich součástí a začne tak zjišťovat, co se děje. A zjistí, že za vše může bytost, která je její součástí víc, než by chtěla. Tak jsme na konci dnešního videa, jestli se ti video líbilo, tak mi tady dolů hoď odběr, like, komentář, ve kterém napíšeš svůj oblíbený horor nebo film. A vidíme se zase u dalšího videa. Tak čau.